Tak nazdar děcka, vítám vás u dalšího videa na mém kanále Svaly doma, kde se vás snažím naučit vylepšit vaše tělesní schránky. A dneska se podíváme na to, jak odcvičit perfektně jednu svalovou partii za pouhých 15 minut. Dneska konkrétně to budou kozičky. Pohodlně se usaďte, jdeme na to. Tak předtím, než se vrhneme do samotného tréninku, tak se podíváme na pár věcí, které je potřeba udělat před tím tréninkem, aby byl co nejvíc efektivní. První věc je, měli byste být tak hodinu a půl až dvě hodiny po jídle. Cvičit s plným pupkem totiž není úplně příjemný. Tělo je dost vyčerpané tím, že musí trávit tu potravu, kterou má v břiše. Nemáte kvůli tomu ani tolik energie a ten trénink potom stojí za prd. Nehledně na to, že u některých cviků a u toho poměrně náročného fyzického vypětí by vám mohlo být někdy dost blbě. Takže necvičte s plným břichem. Druhá věc je, najděte si nějakou hudbu, která vás během toho cvičení bude motivovat a nakopávat. Poslouchejte u toho cvičení nějakou hudbu, která vás baví, která je pro vás energická, díky který máte energii, sílu, výbušnost, cítíte se při ní dobře, která vás prostě pozitivně motivuje. A mějte tu hudbu připravenou. Třetí věc, pusťte si před tréninkem nějaký motivační video nebo film, který vás pořádně nakopne, který vám dá ten drive a který pro vás bude motivací, abyste měli tu energii a sílu toho tréninku. Já to ještě podporuji tím, že před tím cvičením piju kafe, který mi dodá pořádnou energii, pořádně mi nakopne, mám díky tomu větší sílu. A ještě když to spojím s tím koukáním na nějaký motivační video, všechno se mi to pořádně dostane do krve. A připadám si potom jako Superman, takže koukejte na nějaký motivační videa nebo filmy a uvidíte ten trénink, potom pro vás bude úplně na jiný úrovni. No a čtvrtá věc, už se pomalu blížíme k tomu samotnému tréninku, čtvrtá věc je protažení. Prsa jsou jeden z největších svalů v našem těle, rozdělené v zásadě na tři části, jsou to vrchní svalový vlákna, prostřední svalový vlákna a spodní svalový vlákna. Prsní svaly zabírají v podstatě kdykoliv, kdy se snažíme jakýmkoliv způsobem dávat ruce k sobě. A nejúčinnější cvik na posílení prsních svalů jsou kliky, které se dobře cvičí takhle doma. Klik je jeden z nejzákladnějších cviků, je to cvik, který posiluje v podstatě celé tělo, protože u něj zabírají záda, břicho, nohy, ramena, ruce a hlavně ty prsa. A je důležité se předtím prováděním těch kliků protáhnout. První zavřeme ramena. Potom trošku roztáhneme ty prsní svaly. Protáhneme tricepsy, který tu zabírají. A dál protáhneme břišní a bederní svaly. Bederní svaly protáhneme tak, že si lehnu na zem a budu zvedat ten trup ze země. Břišní svaly protáhnu tak, že budu dělat jednoduchý posilovací cvik na břicho, to znamená zkracovačky, které jsou asi v podstatě nejúčinnější. No ale to nikoho z vás tady nezajímá, takže se vrhneme na ten samotný trénink. První budeme procvičovat horní svalový vlákna, to znamená jednoduchý cvik kliky s nohama nahoře. S tím, že budeme nakloněni jakoby dolů z toho kopce, tak budeme zatěžovat i horní svalový vlákna. Pojedeme 4 série, první bude zahřívací. Nohy na židli, zadek do vzduchu, ruce na šířku ramen a pojedu nějakých 15 opakování za týdeš.
První série zahřívací. Pauza mezi sériemi jenom 20 vteřin, aby jsme ty svaly udrželi pořád napětí, nemuseli tím pádem používat velké zátěže. Druhá série už bude trochu horší. Všechno se musí jet do vyčerpání, takže druhá série maximální počet. Dolů nádech, nahoru výdech, všechny série musíme do plného vyčerpání, jak to nemá smysl, jenom tak to ten druhý den pořádně ucítíte a ty kozy porostou. Takže jdeme na třetí sérii. Schválně jsem zpomalil, protože čím pomalejší potom tu sérii uděláte, tím náročnější to pro ty kozy bude. Bude to díky tomu kratší. A důležitá je ta fáze, kdy zpomalujete dolů. Tam se ty kozy pořádně trhají a pořádně dostávají zabrat. Jdeme na čtvrtou, poslední sérii tady toho cviku. Čtvrtou sérii jsem se snažil zase co nejvíc napálit, trošku rychleji, tím, že takhle střídám ty tempa v těch jednotlivých sériích, tak ty svaly pořád dostávají nějaký šoky, pořád musí zabírat trochu jinak. Druhý cvik na ty kozy, klasický kliky s nohama normálně dole, jedeme na šířku ramen. Snažte se u těch kliků dělat pořád ten pohyb, jako kdybyste ty ruce chtěli po té zemi šoupat k sobě. Tím budou ty prsa dostávat ještě větší záhul. Takže jedeme. Na šířku ramen hlídám si zadek nahoru. Ruce snažím tlačit k sobě, jedem. Jo, vidíte, udělal jsem jich nějakých už mudlných 12, ale ty kozy mi totálně hoří, mám pocit, že se vůbec nezvednu už. Takže ještě pár vteřin, jdeme na druhou sérii, pořád se snažím počítat do těch 20. Zdá se to lehký, ale je to nehorázný záhul. Už vůbec nemůžu, hoří mi u toho ramena.
I kozy mám totálně napumpovaný už. Ani nevím, jakou teď peru sérii, jsem z toho úplně hotovej. Myslím, že třetí. Zadek nahoru, udělejte si to. Jo, vidíte, že jsem u toho konce už úplně chcípnul, že jsem se nemohl zvednout. Když se nezvednete na těch nohách, klekněte si, udělejte si ten holčičí klik, nevadí to. Důležité je to dotáhnout do toho konce, abyste ten sval pořádně trhal. To byla třetí série, už se začínám potit jako prase. To byla tu čtvrtou. Vidíte, že jsem se v té poslední sérii snažil u té čtvrtý si kleknout, udělat aspoň ještě tři ty holčičí. Nepovedlo se mi to, protože ta koza už je úplně vyčerpaná. Udělal jsem jenom dva. Jdeme na třetí cvik těch prsou. To je cvik, který obdivoval a jeho vyznavačem byl hlavně Arnold. Protože to je jeden ze klasických cviků s velkou čínkou nebo s čínkou všeobecně, která je na rozvoj celého toho prsního svalu i těch mezižeberních svalů, zabírá u toho i zárový sval a je to normální pullover. Já ho jezdím s nohama nahoře, protože kvůli tomu musím stabilizovat tu páteř, držet tam nějak tu rovnováhu a posilou se i ty svaly kolem té páteře, což je zase dobrý proti bolesti zad a podobně. Vezmu si tu čínku, kterou jsem minule slepil. Hodím ji za záda. Důležitý je účinku držet tak, abyste ji pořád mačkali. Tím, že ji budete mačkat, ty kozy se budou zapírat pořád. Budou pořád v tom napětí a vy nebudete muset dělat tolik těch opakování. Zase snažím se dolů to brzdit s výdechem, teda s nádechem, nahoru výdech a ty počty těch opakování na objem je ideálních maximálně nějakých 6-7 opakování. Mám tu činku poměrně lehkou, takže jsem jich udělal nějakých 12. Což je ale dobrý zase pro vás, který se snažíte hubnout, protože při hubnutí je ideální se držet na váze takový, abyste udělali třeba nějakých 15 až 20 opakování, aby to tělo pořádně spalovalo. Takže když uděláte víc, to rozhodně to nevadí, každopádně dodržujte 20 vteřin pauzu. Já jsem teď přetáhnul kvůli těm blbým kecům, takže jedem. Tak, udělal jsem jich tam teďku trochu víc, protože jsem tyho trošku rychlejš, nějakých 15. Teďku pojedu do třetí sérii, budu se to snažit zase hodně zpomalit, aby to bylo zase trošku opak.
cítím toho, jak mi jedou celý ty kozy od zhora až dolů. Zároveň to i cítím docela to břicho. Takže perfektní cvik. Rozhodně ho musíte zařadit. Tím, že tady ta debilní čínka poměrně klouže z ruky, tak mě to nutí pořádně svírat. Tím, že ji takhle musím pevně svírat, tak mi o to víc zabírají ty prsa. Je to rozhodně žádoucí. Takže i když ji nějak špatně smontujete, budete ji hlavně tisknout k sobě, tak už jenom to je úplně brutálně náročný cvik. Jedeme na, ty vole, ani nevím, třetí asi. Třetí. Už jsem totálně chcíplej. Byla jsem jich teda těch 20. Teďko pojedu tu poslední. Naopak se budu snažit jít co nejpomalejš. Takže čtvrtá, máme hotovo. No takže se mi chudla na těch ušmudlaných 9. Mám budetí celý ty prsa. První cvik na horní svalový vlákna. Druhý cvik s těma nohama dole na prostřední svalový vlákna. Úchop na šířku ramen znamená, že to zabírá víc tomu střední toho hrudního koše. Třetí cvik. Oblíbený Arnoldův pullover. Zabírají tím celý ty kozy. Rozšiřuje se hodně ten hrudní. Jedou mi i ty zádobí a ty žeberní svaly. Takže prsa máme hotový. Nevím, kolik nám to zabralo, uvidím potom, až budu stříhat to video. Ale jestli jste to jeli tak jako já, bude z vás chcát stejně jako ze mě. A zítra se s těma kozama nehnete. Takže uvidíte sami. No a je to. Prsa máme odcvičený. Máme totálně napumpovaný. Zítra se absolutně nehnu. Úplně to cítím už teď, jak mi hořejí, totálně mě pálej. Odjedu si k tomu teď ještě ramena, protože k velký svalový partii je vždycky dobrý vodit ještě nějakou jednu malou. U těch kliků zabírají ramena a triceps, takže já si dneska k tomu ještě odjedu ty ramena. Na ten trénink těch ramen se podíváme někdy jindy, teď už by to video trvalo moc dlouhou dobu. Rada pro dnešní video, ať už se rozhodnete se mnou cvičit, nebo beze mě, to je úplně jedno. Všechny cviky jezděte do vyčerpání, jenom tak můžete zaručit, že ten sval bude dostávat pořád, naplno zabrat a pořád poroste. Protože základní chybou nebo nejčastější chybou všech lidí, kteří se snaží cvičit, tak je, že si počítají ty své počty. Napočítají do 10, zahodějí činku, kašlou na to. To není cesta. Cesta je jediná, jet všechno do vyčerpání, protože jenom tak to vaše tělo nejvíc spaluje a dostává nejvíc záhul, aby mohlo růst. Takže vzvěmte si z toho dnešního videa hlavně to, že musíte jít všechno do vyčerpání, všechno naplno. Když už nemůžete, pomožte si nějakým cheatingem, jako u těch kliků jsme si ukázali, klekněte si, udělejte si ten holčičí cvik, je to úplně jedno,
ale pojedete to prostě všechno do vyčerpání, abyste z toho potom druhý den chcípali. Ten sval jedině tak poroste a jedině tak budete nejlepší. Takže já vám děkuju, že jste video dokoukali až do konce. Odebírejte můj kanál, lajkujte videa, sdílejte to se všema možnýma lidma, komentujte to, pište, co byste chtěli vidět a sledujte další videa, protože příště se možná podíváme na cvičení u někoho doma, abyste viděli, jak to cvičí i někdo jiný než já. Takže sledujte moje videa a budete prostě dobrý. Těpéro. No já jdu na ty ramena, no.